Od vydání Red Dead Redemption 2 uběhl pouhý týden. Většina hráčů ještě nestihla hru dohrát, natož kompletně vytěžit. Přesto se už najdou tací, kdo netrpělivě vyhlíží slibovaný online mod a už by chtěli obrovský svět hry prozkoumávat s přáteli. Věřte nám ale, že i o samotě je to skvělá zábava a ne všechny vlastnosti hry jsou zřejmé na první pohled. Právě na tyto malé detaily se proto společně podíváme a ukážeme vám, že vývojáři snad mysleli úplně na všechno. Ještě než se do toho dáme, je samozřejmě nutné zdůraznit, že následujících 7 věcí není tím jediným, co stojí za zmínku. Šlo ale prostě o momenty, které mě osobně zaujaly, ať už svou nápaditostí, mírou propracovanosti, anebo jenom prostě tím, že se v jiných hrách téměř nevyskytují. Může jít také o věci, kterých jste si vůbec nevšimli, a vzhledem k tomu, že jsme, co se vlastní rozehranosti Red Dead Redemption 2 týče, na jedné lodi, klidně přihoďte do komentářů vlastní zážitky. A nemusíte mít strach, nic z příběhu nebude v následujících minutách prozrazeno. První věcí, která je vyslovenou blbinkou, ale rozhodně efektní a skvěle zapadající do prostředí, ve kterém se hra odehrává, je vytahování a zasouvání zbraně do pouzdra. Omezíme-li se teď pouze na pistoli, můžete klasickým tapnutím na levý trigger nebo tlačítko L1 zbraň vytáhnout a stejným způsobem ji také zastrčit. Pamatujete ale na všechnu tu ekvilibristiku, kterou předváděli frajeři z Divokého západu ve všech těch špagety westernech? No tak při zasouvání zbraně stisknete tlačítko dvakrát rychle za sebou. Ha, vidíte? Pěkná práce. Teď už se ale přesuneme do kempu Dutche van der Lindena. Všichni kolem jsou vaši přátelé. Žijete spolu, loupíte spolu a jak už to tak s psanci dopadá, pravděpodobně spolu nakonec všichni i hezky zemřete. Představte si ale situaci, kdy se prostě nechcete kamarádit, kdy Arturovi něco přeletí přes nos a vy, co by hráč, se rozhodnete využít možnosti pěkně odplit si zanadávat anebo někoho jenom náležitě popíchnout. Nejdřív vás parťáci odbydou s tázavými pohledy, jestli jste třeba neupadli na hlavu, pak už se situace přiostří a může se stát, že vaše nadávky narazí na pěsti některého z vašich kumpánů. To, aby se Artur trochu uklidnil a vzpamatoval se. Žádný výrazný postih za nevybíravá slova jsem zatím nezaznamenal. Je ale rozhodně fajn, že i když můžete někoho slovně napadnout, neznamená to, že byste to měli dělat pokaždé. Stejně jako ve městě, kde funguje podobný mechanismus, ale ještě více apeluje na stmelenost tehdejších lidí. Všichni se znali, kdokoliv cizí byl nežádoucím nebo přinejmenším podezřelým elementem a všichni se měli na pozoru. Pokud zkusíte začít kohokoliv urážet, pár bojácnějších lidí prostě odejde a nebude se vám chtít stavět do cesty. Nepřestanete-li, anebo, nedej bože, slovně zaútočíte na dámu, ostatním obyvatelům to nebude jedno a postaví se na její obranu. Stejně jako tenhle pistolník, se kterým se za bílého dne uprostřed města jednoduše nechcete předhánět v tom, kdo má rychlejší ruku. Z města proto naskok do přírody, která doslova bují životem a dává vám spoustu příležitostí, jak ji využít. Ať už pro naplnění břicha, peněženky, anebo pro vlastní prospěch z nových předmětů, které si může Artur sám vyrobit, nebo o jejich výrobu požádá někoho zkušenějšího. Na začátku toho všeho je ale nutnost nějakou tu zvěř ulovit, stáhnout jí z kůže, anebo ji dovést na zadku věrného koně k dalšímu zpracování. Co se ale stane, když ležící mrtvolu zvířete necháte u cesty? Stane se přesně to, co byste očekávali ve skutečném životě. Slétnou se k ní mouchy, poražené tělo začne hnít a pozvolna se rozkládat, což se projevuje napříč několika herními dny přes několik fází. Tohle je jedna z předposledních. Poté, až ptáci oklovou zbytek masa, zůstane u cesty jenom kostra, která po několika dalších dnech zmizí. To už sice pravda neodpovídá realitě, ale umíte si představit, že by byl svět za pár hodin plný mrtvých zvířátek? No. Zvířata v Red Dead Redemption 2 ale přirozeně nežijí jenom v otevřené přírodě. Na mapě je celá řada míst, kde jsou zvířata chována, ať už se bavíme o koních, ovcích, slepicích nebo třeba prasatech. A právě prasata sehrají v následující scéně hlavní roli. Jak určitě víte, prase je všežravec, čehož v minulosti využívali ti, kdo se potřebovali zbavit těl mrtvých lidí. Na důvody se nás neptejte. Něco podobného ale můžete udělat ve hře i vy, i když jsem upřímně neměl trpělivost a chuť sledovat, zda prasata nebožáka z vlakové stanice sežvíkají celého, nebo si jenom přišli pro chutnou svačinku. Brr. Vraťme se proto do města, nejdřív k ohradě, kde bych vám rád ukázal jednu maličkost, která sice nemá žádný vliv na hratelnost a pravděpodobně si ji opravdu ani nevšimnete, ale podtrhuje to, do jaké míry se v některých ohledech vývojáři zahloubali do toho, co ještě Red Dead Redemption 2 umět bude a co už umět nebude. A pokud se čistě náhodou ptáte na to, zda se bude šíp hýbat po zásahu do dřeva, odpověď je ano. I tahle malá animace ve hře je, a i když budete šípem pravděpodobně střílet jenom do měkkého, je hezké vědět, že to nejsou jen neohebné klacíky svištící vzduchem.
Poslední věc, na kterou jsem chtěl poukázat, se opět pojí s chováním ostatních NPCček a reakcí na vás, co by hráčem zastoupeného Artura Morgana. Vystupovat totiž můžete, jak se vám zlíbí, takže váš Artur může být vyslovený dobrá, který jakoby se vůbec nehodil na povolání profesionálního psance, a nebo můžete být zcela bezpáteřní vřet, který se nikoho na nic neptá a střílí kolem sebe hlava nehlava. A to se může vztáhnout i na nejužitečnější lidi ve hře, prodavače. Namíříte-li na obchodníka, nemusí se ještě vlastně nic stát. Pokud ale střelíte, nejenom že proti sobě pošlete šerifa a jeho zástupce, ale obchodníka zraníte a jeho živnost bude muset být na nějakou chvilku zavřena. Až se prodavač do obchodu vrátí a vy ho přijdete znovu navštívit, poví vám pěkně z ostra, co si o vás myslí, a začne být hodně nepříjemný. Navíc se na něm postupně začnou objevovat stopy vašeho nepřiměřeného řádění a traduje se, že to všechno může dojít až k obvazům a dlahám. Ukazovat věci v podobném duchu by se dalo opravdu hodně dlouho, jenomže velká část celého kouzla spočívá v tom, že si na ně budete přicházet sami. Zároveň platí, že ne všechno je v Red Dead Redemption 2 tak propracované nebo pružně zasazené do celkové hratelnosti, ale o tom si povíme až u recenze, kterou samozřejmě postupně připravujeme. Do té doby se mějte fajn, sledujte naše další videa a prosím vás, nezapomeňte se taky občas trochu umýt, ano? Lidé pak mohou mít nemístné poznámky na váš zjev. All the best.